Můj YouTube, hele, Gamer Honza, můj YouTube setup za 60 000. To mě, kámo, dojímá ty ceny v tom titlu, to je insane. Kdy bude můj room tour? To už jsem asi... Co videu se podíváme na náš setup, usaďte se do svých trunů, vemte si Coca-Colu, popcorn, chipsy a užijte si video. Tak jak se slyšeli ve voiceoveru, tak se půjdeme podívat na náš setup. A my se asi můžeme vrhnout na to, takže... Ale týpek má skill na to, jak je mladý, tak normálně umí mluvit, chápeš? A má tam ten drive v tom hlase. No to máme okoukaný od těch youtuberů. Má tam do pozadí, tam má muziku, co dává Sugar Danny do každého videa. Tady to video normálně nemá chybu. Hned to začne, nějaký pops, nějaký ledky, mikrofon na ramenu. Mikrofon, to je mikrofon set od Yankee. Tady vzadu to nechci chci ukazovat, ale ukážu to. Mám takhle hezký trenky. Bordel, věci od GoPro, flešky. Ne, jestli to chci ukazovat, mám tam lehce bordel, ale leží tam GoPro, kámo. Holy shit. Nakabeláš. A nějaký pytlík. Pytlík. Video je natočený na GoPro, takže doufám, že se vám to líbí. Tady na takhle moji výstavku, je tady takhle krásná Ducati motorka od Lega. Tady můj kamarád jménem Batman, Darth Vader a Groot. Ale jo, to mi ani nedošlo, že má ty krabičky a předtím má ty figurky postavený, kámo. Holy shit, to je mistake. Darth Vaderová helma z Lega a bobina. Dej like a odběr. Jo, bobina, to je můj kamarád, je prázdná sice, ale je to kamarád. A tady bobina, ty vole, je prázdná, ale je to kamarád. od sluchátek krabičku, líbí se mě to, nevím proč to nemám, ale líbí bobina, se mě to. ty vole. LED pásky jsou úplně nějaký náhodné z Alzy. LED pásky, ani nevím od koho jsou. No, teďko se můžeme asi vrhnout takhle krásně. O, máme, že wallpaper engine, kámo, ale čum na to. Ten komp by mě sral na tom stole, no. Ten by mě sral, to musí rezonovat jak kráva. Hlavně mrneš do stolu a vyskočí ti grafika z desky. Flikovat musí být sranda, no, tady na tom. Tak ten asi neflikuje, co bude hrát, kámo, co může hrát GTA RP. Na mojí židli, na který sedím. I volant! S-Racer R6. Cože to je? S-Racer. Kámo, tak to je fakt jako závodní židle přímo na zadek, ty vole. Že S-Racer. Kámo, kdo udělá židli a pomenuje to, že S-Racer. Kámo, jak tady to může projít? Že přijdu na stream, je můj friend. Kámo, typeček je něčí šéf, že pozdravu bobinu, ty vole. To je insane. Jo, takhle hezky. R6. Je pohodlná, nevím, co k ní mám jako víc říct. Je prostě pohodlná, je super. Jo. Všechno lepší jak já, chat. Všechno lepší jak já. Tak, tady mám takhle na skrinky z IKEA. Sklínky z IKEA. A to jsem myslel, že jsem normálně... Kámo, já jsem myslel, že jsem normálně muž z budoucnosti, když jsem si navrtal na stůl držák na pití. Jako na termosku. Že na doutník, kámo, tak ty jsi debil. Úplně ho tam vidím, jak by si tam zapasoval, kámo, ten doutník. Holy shit. Jeb na to. Krásně plný koš. Jeb na to. Ovladače od světýlek, čtyčku SD karet. Můj mobil. To je fakt teploměr. Můj Ty mobil, vole, kámo, oni mají všechno lepší jak já, ty vole. Pičo, já mám normálně, že iPhone 7, kámo, ještě 8 let už. A furt to drží, víš co. Galaxy A34. Kapesníky nesmí samozřejmě chybět. Sluchátka na standu. Takovýhle SteelSeries Arctis Nova 1.
Potom Nice Boy repráček. Má dobrý zvuk celkem. Na Nice to, Boy. Steel Serieska taky, jo. Klávesnice, samozřejmě jak jinak od Logitechu. Logitech G213 české rozhraní. Potom druhý sluchátka. Koko, tak jak to řek, kámo, úplně, že G613 české rozhraní. To nemá chybu tady to video. Logitechu. To nemá chybu. To jsou G435. No a potom všechno je to G, kámo. G102, potom takhle. Všechno G, velká. jako top G, jež. Podložka taky G. Taky Logitech, Všechno G. Zaprasená, ale to je jedno. Potom tady... No a mám teď novou, já jsem se chtěl podívat na svoji, ale mám novou, takže. Logitech Volant G29 Karolina. Tohle jsou krásné taky Gčko. Top G A setup. kabeláš, to je nádhera, dámy a pánové, kabeláš. No jo, pochochejte se tím, ani jeden kabelář netrčí. Ježiš, on má i kámo perfektně vyřešený. Ježiš, cable management má normálně. Ježiš, kdybys viděl moje kabely pod stolem, já tam mám takový ten pytel, kámo, co tam je nastřelený, taková ta síťka. A tam je to všechno zamotaný do sebe jak svině a on to má normálně. Holy fucking shit. Od volantu. Ani jeden kabel tady netrčí, je to takhle krásně. Jako jasně, je to nalepený izolepou, jo. Takže musí být celkem hell, když si chceš něco upravit nebo vyměnit něco, tak to jako bude problém asi, no. Izolepou, protože když máte peníze, tak si to přilepte prostě izolepou, máte vyřešeno. No. Že když nemáte peníze, tak si to přilepte izolepou. A máme, že setup 60 000, kámo. Na metru čtverečním, 60 táců. Tak a dostáváme se k monitoru, což je Samsung Odyssey G3. Všechno tady tohle, co tady je, Tady cut, tam. tak budete mít dole v popisku. A dostáváme se k počítači. Počítač stál asi 40 Kámo, a ten komp, ty vole, holy fucking shit, to všechno vypadá tak dobře, větí. 000. Krásná cena, Ty na to, že jsem ho pičo. kupoval v krizi grafických karet. Krás. No ale je jinak pěkný. Počítač za 40 000, krásná cena na to, že jsem ho kupoval v krizi grafických karet, ty vole. Krásná cena, ty vole. 80% mýho chatu hraje na notebooku a píšou mi tu každý den, že mají ty vole 20 FPS, co mají dělat, že mají v CS 20 FPS. Že děláte asi někdy chybu, ty vole, i já. Kámo, já streamuju a mám dvakrát horší setup jak on. Dvakrát horší. Pěkně zaprášnej, jo, pěkně zaprášnej, ale co se v něm teda nachází za střeva? AMD Ryzen 7 Ty vole. 5800X, 32 GB RAM, Jeb na to. Silentium, Jeb na to, já 5K, mám furt 16 chat, jeb na to, já mám furt 16 GB RAM. dneska už Endorphy, Fera 5, zdroj 700 kW, To ani nevím, co je, jaký Endorphy. a grafárna krásně velká, RTX 3060, Ne, a co by už pro tohle no má je lepší grafickou kartu, že to tak to je konec, to nemůžu konkurovat takovým, ty vole, to jsem v píči. Ten mé nová vlna youtuberů, kámo, já dohrávám chat, Ty vole, tak ty vole, kdybych měl takový startup, když jsem začínal, kámo, holy shit. Pičo, už bych měl miliony na kontě, miliony. Všechno. Já mám Já 2060, doufám, že se vám líbilo. TIčko. Dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zatím čau. To neříkám ani já, vole, ať dáte zvoneček na YouTube chat. Ty vole, já jsem fakt pozadu. Chci další.